ale neznamená, že dospělák, já nevím, kterému bude za chviličku 50, dívám se do zrcadla, že není to až tak vidět, víte, já to maskuju tou čepicí a tím mladistvým oblečením, tak kdyby takový 50, by se chtěl trošku povozit, to znamená, chtěl by to trošku přišlápnout, má nějakou možnost?